Takže začínáme. Cena Samuela Velkovského pro největšího hejtra Barcelony. Uh, za mě to je jednoznačně Runy, <laughs> protože tady neměl ani jednu cenu a měl velký vliv na sestup týmu do třetí ligy, který vůbec tam nepatří, že jo? Cena Edena Azarda pro nejlepšího vyžového poradcu. Já tu mám. Cena Runyho za nejkrajšího fotbalistu. Cena Šavího prín... za přínos pro fotbalovou reprezentaci u nějakého štátu. Tak jsem to Nebo hrající, hrající trenér, trénér. v Bčku United a reálně tam má jako několik zápasů. Takže on fakt jako hraje za Bčku United a prostě bere minuty v mladým, že jo. To je neuvěřitelné. Já to nechám Bapému, protože prodal Messiho s Neymarem a jsou ve finále skoro. Cena Gigiho Donarumi pro nejlepšího náhradníka. Já to dávám Mačiatko z Barcelony. Ahoj lidi, vítáme vás u speciálního podcastu. Klasický vás zdraví úder na dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj a dneska jedeme ceny fotbal netradičně, trošku předčasně. Gala večer. Gala večer. tak. A jedeme ve velkým. Velko do Maroka cestovat a já pak jedu nějakou loď, jo, pryč někam. Takže, yes. takže tady nebudem. A, a jdem to rozjet teďka. Je to tak, čekají nás nějaké hrácké a individuální ceny klasicky na YouTubeovej časti, tie také vážné, seriózne. No a potom na, na našom Hero Hero klasicky všetky tie píp <laughs> ceny, které sme nejako nazbírali za posledné obdobie. Samozrejme máme tu nějaké nové ceny, niektoré ceny sme už tak museli vyhodiť, lebo už nejako nám nedávali zmysel. Každopádně cena pre najlepšieho Alonza je tu stále. To už je taká tradičná. No. a yes. či ju práže zodpovie na 9. krát správne, alebo nie. Každopádne, každopádne je tam tá cena. Je tu kopec ďalších cien, niektoré nie sú vhodné asi na nějaké menovanie, ale můžete se sa tešiť napríklad na cenu Messiho pre najlepšieho defenzívneho útočníka. Máme tu potom cenu klasicky pre nejlepšího Sysoka, cenu Shakiry pro nejlepšího hráča v ERE 2010 až 2014. A, a cena Pelistrio za nejlepšího druhého nahrávača je čiž velmi dobrá. Je, cena Havace za nejlepšího GCO klasicky, že jo. Už. Kla áno. Udělí se čestný doktorát v <laughs> univerzity. Je, je. No. Cena máme tu... za nejlepšího kuchtu Cofala nebo Brabce. <laughs> A tradičně je cena Samula Vilkovského pro největšího hejtera Barcelony. Já mu tam tě odebekol, mám. Já mám těžká mu dobrého jinak. Tak doufám, že máme toho jistého. <laughs> no, no můžeme jít na to. Můžeme jít na tak to. Jau. Tak pojďme. Tak pojďme a začneme teda cenou alebo týmovými cenami. Cena pre největší zklamání. Tak já ji udělujem. Váhal som komu? Alebo chvíľka na a dá že tak nečakanie Neapol. Uh -huh. uh, já mám Manchester United, akože největší sklavání. OK, dává si zmysel. Neapol, aby som to nějak komentoval, tak v Lige Majstrov štvrtfinále dominantným, suverénnym spôsobom vyhrali, vyhrali Ligu, ale absolutně na to nedokázali nadviazať, či už teda vyhodením špaletyho, alebo no prostě, nenadviazali na to, že jsou aktuálne v 8, majstrovský tým uh -huh. v 8 mimo Ligy Majstrov, to asi nie je veľmi, takže Dává to smysl, dává to smysl. No. Já, já, to mám United, tak ty důvody jsou asi jasné, ty nahráváme o nich často, že to asi není potřeba nějak zveličovat, ale prostě nejhorší sezona prakticky v historii Premier League a, a, prakticky jako nic nefunguje, je to totální bordel a chaos, takže, takže Manchester United, tam, já jsem se jako vůbec nerozmýšlel, no, tam to pro mě bylo jasný. Skokan roka? Uh, tak tady to asi bude mít stejný, ne? A předpokládám, že ano. Španělsko. Yes. A Žirona, no tam jako. Tom, tam to bylo obrovský koušok. Jako škoda, že to nedotáhli na ten titul, že jo. Nakonec to bylo hodně daleko, teda, ale jakože neudělali příběh jako Lester, takže se o tom nebude tak moc mluvit, jakože za pár let. Ale i tak je to za mě brutální úplně, jakože je to extrém. Mm -hmm. Takže velký takže respekt. Někdo skokaná roka by mohl dát například pro jako to, po, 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 jakože budete brať v úvahu, někdo hmm. dá skok na Bayer Leverkusen, i to by se dalo, aj oni vyskočili neuvěřitelně vysoko, já ja mám Neuretický, Bayer Leverkusen jo. v jiné ceně, někdo může vybrat Boloňu, například někdo Aston Villa, najdeme těch týmů, které skáču vysoko, ale mě tak autonomicky napadla prostě Žirona, to bylo prostě... Z, jo, byl to, to také největší šok, jako já jsem se rozmýšlel mezi Žironou a Leverkusenem, ale vzhledem tomu, že jsem Leverkusen dal jen jinam. Uh na pro mě jako prestižnější ocenění, mm -hmm. tak jsem tady měl prostor pro tu žiroru. Největší no. mm -hmm. překvapení, tak já na největší překvapení sezóny 23-24 volím Boloňu. No, to máme taky stejný, no. no tak volím Boloňu, uhrali Ligu majestru, aktuálně jsou na čtvrtom místě. výborná práca, z ničoho nic, podle mě tam prepracovali, Tiago Mota takto, klobúčik dole dáváme, fakt šupa bomba. Já yes, souhlas, souhlas, no. Takže Boloňa, to máme oba. Nejhorší přestupák, já se tady budu opakovat a... Jo, potom, potom už, už je nemám, ale budu se tady opakovat a, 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 United, protože vzhledem k tomu, jako kolik utratili peněz a jaký hráče vlastně ve finále přivedli, tak to byl, tak to je hrozný fail. Jakože, jak ty hráči se i chytli. Víš, že ve finále za mě hojlnout není špatný přestup, ale absolutně se nechytl Letos minimálně. Jakože no. prostě má v lize 8 gólů. To je hrozný, jako na útočníka číslo jedna. Mm -hmm. uh, takže víš, potom Mount, ten byl úplně mimo. Ten byl půlku, půlku sezóny zraněný a druhou půlku ani nebylo vidět, jako, když, a když hrál, tak byl nejhorší. Takže úplně jo? šílený, že jo. Uh, ona na měl špatný úvod, ale potom ta druhá půlka sezóny byla jakože velmi dobrá, takže toho bych ne jako já vůbec nekritizoval, za mě jeden z lepších hráčů United. Takže ten OK. A kdo tam ještě přišel? Amrabat. No, a taky úplně jako mimo, že jo, vůbec nehraje prakticky, je úplně hráč navíc, totálně. Na mm, Navíc to je zle. no, no, ale prakticky jako nikdo z těch hráčů se jako, že jediný, kdo se z nich jako chytil, tak je Onana a to ještě jako nebyla úplně jakože, Nebyla to prostě perfektní sezona kvůli tomu úvodu, ale ale jakože ona je takový, že OK, že řekneš si, dobrý ten přestup jako ne, nebyl jako špatný, uh, ta sezona jako není špatná. Že je jako mm -hmm. vlastně v pohodě, že je to vlastně úplně v pohodě. Nebýt z toho úvodu, tak taky výkon jsem od něj očekával, jenom jsem nečekal já tak špatný úvod. Súplně souhlasí Manchester United, já to ještě můžu doplnit o svoje a já jsem to dal PSG A to hlavně mm -hmm. proto, že tajne som doufal, že ty prestupy nějakou jednajú s tým Enriquem, že to nejako bude dávať zmysel a potom vidíme Kolomuány, Prepadák, Gonzalo Ramos taktiež nějaký impact obrovský nemal. Uh, bolo tam strašně veľa hráčov, ktorí sa nechytili, niektorí sa chytili, ale na to, ako velká prestavba sa urobila, tak by som povedal, že viac sa nechytilo, ako chytilo. Tam přišlo tam 10 hráčov. Určitě, určite, no. Ako nič moc, podľa mňa. Fakt akože hrôza a podle mě si můžu z Manchester ty fakt uh, no jako, jako na jednu konkurát. stranu jo, na druhou stranu tady bojují o finále ligy mistrů. To je pravda. Dokázali nahradit Neymara s Messim. Ale zas... Čo já vím, si pozdě, že Stouka, Gonzalo Ramos, obrovské prachy, víš, a když tak budeš pokračovat fakt těch mm -hmm. hráčů, ne, souhlasím, je hrozně i třeba a třeba strašně nákup se i toho, i třeba, no jasný, nákup toho Ugarteho, to jsme říkali od začátku, že to je úplně přestup mimo, že jo. Je no. Prostě v momentě, kdy chceš Enriqueho, tak nemá smysl brát Ugarteho, To je úplně zbytečný hráč. No. A Tež fakt ty hráč, to Enrikeho, to smysl. No. Mm. postupovat a fakt je tam strašně veľa nepodarených nákupů. Mm. Takže já ja volím Pež. A hlavně, co je nejdůležitější, tak ty nejdražší se nechytili. Kolomuány a Gonzalo Ramos zatím. Jo, jo. A Ugarte stal taky raketu 160. A Ugarte 70. A, a vlas... ho preplatili mm. na platě. No jasný, no. Šupa. Mm, fakt. Mm, mm. Takže já ja Pež. Uh, nejhorší rozhodnutí. No? Co tam máš ty, to bude mít učit něco jiného. Já mám Ten Haga, <laughs> že tam stále je. Aha. Ale uh, taky jsem hater Ten Haga, takže. <laughs> uh, já tam mám Decheu, a není to, že nezůstal v United, ale je to nejhorší rozhodnutí, že vlastně si nevybral žádný klub, což jako je vlastně úplně šokující, když si to tak vezmeš. On rogině hrá fotbal. No. A to je pro mě úplně jakože fail, jakože... prostě tak buď měl říct, že skončí a skončit tak, že prostě končím kariéru, ale kámo, teď to vypadá jakože fakt špatně, jakože ten konec kariéry taky hrozně smutný, že vlastně vyhrál nejlepšího golmana, nebo měl nejvíc čistých kont v Premier League a další sezónu jakože ho nikdo nechtěl. Já nevěřím tomu, že ho nikdo nechtěl. Já jsem přesvědčený, že měl nabídky, ale myslím si, že měl nereální očekávání na platu, vzhledem k tomu, jakou raketu dostával v United dlouhý roky. Kde byl extrémně přeplacený. Víc než polovinu toho angažmá byl extrémně přeplacený. A myslím si, že prostě měl tak nereálný podmínky, že mu je v Evropě nedokázal nikdo splnit a do Saudské Arábie ještě nechtěl jít, že chtěl by hrát na nejvyšší úrovni. Mm -hmm. Takže to si myslím, že je důvod toho, proč Deche a třeba neskončil i v Reálu Madrid, například. Jo? A ne, a nejenom tam, jakože těch klubů bylo, bylo prostě mnohem víc, že jo? Jakože on no mohl, mohl, být v Chelsea prostě. Jo. Jakože vyžet a těch, uh, mohl být v Bayernu. Těch, těch týmů bylo určitě jako víc, kde, kde jako... Saudské Arábii. No, Saudské Arábii Už keby penizm, tak, ale, ne? No jasně, kvůli penězům Saudské Arábii jednoznačně, ale myslím si, že i výkonnost určitě měl na to, pokud ten tým nechtěl hrát odzadu fotbal, tak úplně v pohodě prostě dech já do toho týmu mohl jít, protože jako brankář je výborný. A hlavně, a hlavně, čo je zaujímavé, je to, že to nebyl prostě hráč na odpis. Vůbec. Víš, že si pověš, že víš, jako Isko zažil, jako že som povedal, že pekné znovu zroděně. Jakože brutálně. Neuvěřitelný. Ne. Ale Decha nebyl taký v pozici, jako Isko, že Vůbec. Nehráva v týme a rozviaže kontrakt s No, no seby, tak o, a potom dostal prostě zla, zlatou rukavici, že ho vyhrál, no? vyhrál. prostě jakože nejlepšího golmana za Premier League A tu se vypla, reálně vyplakávalo. Uh, a možná i stále někdo vyplakávají, že Dechia vlastně skončil v Manchesteru. Mm, mm, mm. No jako on... takhle, hele, když to mám brát já zpětně, tak zpětně, vzhledem ke stavbě celého kádru, bych si Dechia nechal a těch 50 bych investoval jinam. Zpětně. Ale tím já vůbec nekritizuju Onanu. Já jsem prostě jeho velký fanoušek, ho mám extrémně rád a za mě Onana je výborný. Ale ale zpětně, když to takhle hodnotím, tak tak změna Golmana byla moc brzo a měli jste peníze investovat i nám, dech já mohl zůstat. Mm. Mm. Zpětně. Zpětně, jasně, zpětně, no. Mm, jasně, no, protože ona potenciál využíváme velmi, velmi málo. Nevyužíváme ho vůbec. To je pravda. Ani ne velmi málo, my ho prostě vůbec nevyužíváme. On jenom chytá, což je 50% jeho skills. Mhm. A chytal, chytal, prostě i David výborně, takže tam za mě no, nebyl vlastně. žádný upgrade, za mě prostě chytá, David by asi chytal o trošku možná líp ještě. Že... Asi by tolko failov, jako v úvodě nebylo za To určitě ne. David. To Teď určitě ne. No. urobit nějakou hrubku, ale. Jo, jo, jo. Ale jakože myslím ale. si, že na úrovni chytání jsou prostě oba dva plus minus podobný. David o trošku lepší, ale ve hře nohama to je samozřejmě úplně že jiný svět, že jo. Ale my tu hru nohu, nohama nevyužíváme, takže vlastně máme vlastně stejnýho golmana, jaký jsme měli minulý rok kvalitativně, ale za 50 milionů, no. Navíc. Který vlastně. se prostě mohli použít na ofenzivního hráče. Nejlepší rozhodnutí sezóny 2023-2024, tak já tam mám podpis Serhu Girasiho za 9 milionů, který vlastně vystřelil Stuttgartu Ligu majstrov, jako totální uh -huh. bargain. Uh -huh. Takže uh -huh. toto má jako nejlepší rozhodnutí. Uh -huh. Ty máš co. Uh, já souhlasím s tím, co jako říkáš. Já tam mám podpis Palmra, protože no. ten zase, kámo, prakticky Chelsea jako zachránil. Zachránil sezónu. Takže... No, zachránil sezónu je také. <laughs> no, za mě zachránil, protože jako mají šanci na evropské poháry um, a jako skončili by nějaký 12., 13., něco takového, jako v druhé polovině tabulky zase. Takže chápe, že nezachránil, takže ta sezóna je super. Ale zachránil mm. to tak, že to nebude takový brutální, nechutný hate. To je za zaspravda. Zas a navíc Pri... je to i nejlepší rozhodnutí z toho, že já ja jsem například kritizoval cenu a podle mě to bylo stále právom, ale hmm. ukázalo se, že investovali ty peníze, které podle mě možná nebyly priměrané, ale vyplatilo se. Určitě. Že prostě ten risk, alebo možná ta hloupost, ale ten risk, stál uh -huh. za to. Určitě a i oni sami říkali, nebo v nějakém rozhovoru jsem to viděl, myslím, že to bylo početný, že říkal, že jeho Palmer, nejenom jeho, ale i vedení překvapil jakoby, no prostě Palmer překvapil těma výkonama a tím přínosem. Mm -hmm. Souhlasím. Takže, Určitě, takže za, za mě to byl Palmer, ale úplně souhlasím i s, s tvým Girasím. Jako, nebo takhle, hele, možná ne, nebo takhle, souhlasím nebo ne, vole. protože zase tam má výkupku 17, takže zase tak dobrý rozhodnutí to nebylo. Ale vy jste ale Ligu majstru. To je pravda. O no. které minulého roku mohli iba snívat. Ne, to souhlasím, to je pravda, ale ta výkupka 17 je tam extrémní fail. To samozřejmě, to, to samozřejmě. To, to je prostě extrémní fail. Ale zase znamená to pro nich velký přínos penězí, které... 17 možno není velký přínos teda. No, 17 je přínos na jeho predají, ale to, že budu Rek Ligu už přínos No, peňazí. to jo, to jo, to souhlasím. Takže no, na druhé jako... straně to nějak vykombinuje. Jo, to jo, to jo, no takže 26 alebo 7 gólov je fakt, fakt nezmyselné. Poďme na nejlepší prestupak, můžeš ty. Uh, mám tam, jakože tady jsem nebyl vůbec, jakože vlastně nemám nikoho, kdo by byl, že úplně, že brutální. Jo. <tějtětě výzva> Ale dal jsem tam Leverkusen. Mm -hmm. Jakože. Uh, já jsem to dělal hodně nárychlo, takže já jsem si úplně neprojížděl, že koho přímo koupili, ale pamatoval jsem si Grimalda zdarma. A to asi stačí. Ne? <laughs> a potom uh, potom Šaku a. Kovář a určitě. Kovář a, a Boniface, jo. Mm -hmm. takže, takže tyhle jsem si pamatoval a za mě, jakože to byli hráči, kteří udělali velký impact, byli za yes, pár určitě. korun a takže, takže, proto oni, ale a asi, asi jo, jako nenapadal mě pak nikdo jako další, kdo by byl takovej, že, že všechno by vyšlo úplně perfektně. No. Tak to všechno asi nevyšlo nikde. Přišel mm -hmm. Tela, který se celkom chytá jako cover za, za Bonifacea, za, mm -hmm. sorry, za Frimponga, přišel Boniface, přišel Šaka, přišel Hoffman. Jo, ten přišel Přišel Stanley, ten hra vynikajúco. Grimaldo, ten hra Jo, že vlastně všetky prestupy dá se povedať skoro na jednotku. Uh -huh. Jednička maximálně takže... dvojka, no. No, maximálně dvojka. Tak to si má v té ceně uh, trošku pre, jak sa poved, prešťal. <laughs> uh -huh. Já ja jsem to zobral tak, že uh, koupili Bellinghema. Bellinghama, uh -huh. takže prostě dám to Realu Madrid, že nikto výrazně neflopol. Uh -huh, uh -huh. A prostě ten Bellingham rál ještě super, ale keď pozerám na ten Leverkusen, tak fakt tam všetky prestupy sú fakt, že to Real kúpil toho Bellinghama. Možno tam máme aj dopusu kvůli tomu, že sa nejako neunáhlil napríklad s tým útočníkom, s Havercom. Že tam mm -hmm. nepreplácali, nešli nejakú, nejakú vojnu. Kúpili ne. Hoselu, alebo zvolené na Hoselu a ten sa vyplatil. No úplně uh, okay. si chytil, že jo. No, Frank Garcia, OK, ten nejako nevyšiel, nestal nějaké velké prachy. Kepa iba na chvála Bohu na osťovanie, tak odchádza, tak já ja som dal Real. Uh, Přiznám se, ani jsem nepozeral na tie menšie v úvodzovkách týmy, ale po tých velkých som šla tam mi prišiel reál, že no, nezbláznili sa, kúpili jedného top futbalistu, kterým vyšel obrovský impact. Vítěz ligy, dal jsem jo, jo, jo. taky proti tomu nic nemám. Jakože asi bys dal taky teďka zpětně podle mě Leverkusen, ale no, jako nemám nic proti Realu, asi druhé je nejlepší. No. Souhlasím, souhlasím. Nejhorší manažer, tak tam já ja mám jednoznačnou odpověď, za mě je to ten hák. Ani jo, to je jasný, tam není absolutně o čem. No. To bylo té šílený, jako. Nejho nejhorší nejhorší no. fotbal, jakože hm, herně, co se týče předvedené hry, za mě já, já neznám žádný tým, který hraje v Evropě hůř. Fakt nikoho neznám. Uh, nikdo nehraje jako nudnější a tragičtější fotbal. Takže takže tak, výsledky taky nejsou a není ani klid v kabině. Takže vlastně tam nefunguje vlastně vůbec nic. Palaš <laughs> <Prašete> o <vajco. laughs> Jak by povedal Antony, je yes, prostě ten hák, raketový futbal, vesmírný program, nulový progres, nezmyselné rozhodnutí a ani ten vesmírný program nějakou nenapreduje, my jsme jen postavili nějakou raketu a tváríme se, že lieta, ale přitom nelieta, maximálně čo lieta, jsou ty rakety na Rashforda a to je celé. Fakt katastrofa, hro, hrozné, nulový progres a aby som nezabudol, mám to je poznámku, nezmyselné vyjadření do médií, to je fakt šialené. Šialené, co on dokáže nevíc. povedať. Jo, to je crazy s tím, že třeba hrajeme hezký fotbal, nebo nejzábavnější v Evropě. Ty máme, ty, dneska jsem se dozvěděl, že máme dokonce negativní skorek, to je neuvěřitelné. To je fakt jako, jasný vítěz, suverénní vítěz. to je, jako, víťaz, víťaz. Jo, to je, to je jako úplně bez konkurence, no Erik. Bez konkurence. Nejlepší manažer, tak tam podle mě těž je. to je, je, můžeme asi společně Šabi Alonso. No, Šabi je jasný, tam absolutně není o čem to. To ani nemusíme ani vysvětlovat asi. Ne? Ani nemusíme vysvětlovat. Hovoria, hovoria, uh, hovoria za nás čísla. Přesně V případě Šabiho Alonza. Jak nezmysel. za Antonyho. Jak za Antonyho. Fidget spinner jeden. Yes. Uh, Najhorší tým. Já ja jsem zvolil Sheffield z Premier League. Ja, ale a třeba povedat, že oni, oni nám dali dva góly, <laughs> takže... <laughs> <laughs> já, já tady byl kreativní. No, Mária. A dal jsem Barnley, protože sice běhají, ale nemají Ronalda. To je <laughs> pravda. A zůstupy <laughs> do druhé ligy. Přesně tak, takže... Takže kluci z Barnley sice běhali, a nakonec... nakonec zjistil, že je potřeba k tomu dávat i góly a nejenom běhat. Já jen dodám, požadám, že... Že Luky naráže na to, že když se pýtali kompány či nechce Ronaldo do Barley, když Ronaldo odchádzal, tak povedal, že ho nechce, lebo že chce hráčů, kteří behají. Tak Barley sice behalo, ale do druhé ligy aj tak zostupili. Je to tak, doběhli do druhé <laughs> ligy zpátky zase. Ještě yes. to není potvrzené, ale očekávám to. Očekáváme to, že se tak stane. No a nejlepší tým, tam je to asi taktiež, tak je, no. jasné v oboch prípadoch. Bayer Leverkusen stále yes. neporazený. Aspoň v momentě, kdy to nahráváme, já vím, že nahráme tři podcasty S... uh, za dva dní, <laughs> zase. Yes. Ty vole, ten nás nakazil, yes, tři finále jde. za dva roky, tři podcasty za dva dny, nahráváme to 7.5., takže tenhle podcast je dost v předstihu, protože, jak jsem říkal, Vilko jede do Maroka, já jedu cestovat po Evropě na lodi, takže, takže tady nebudem a... Yes a nahrávame to aspoň tak jeden podcast, Chceme aspoň, aby jeden podcast vyšel ďalší týždeň. Samozřejmě na Hero budú všetky podcasty v priebehu toho jedného týždňa, takže aby ste mali čo počúvať. Každopádne Bayer Leverkusen pre nás stále neporazený. A aj keď ho porazia, tak asi to na našom rozhodnutí nejako, vůbec Vôbec, nic, nic nezmení. Absolutne Nic, nic nezmení. No. Takže, tak. A ideme na tie hrácké trofeje. A to bude možno trošku zaujímavejšie. Poďme. Najväčšie sklamanie. O, to okay? asi, já to mám Rashforda, no, protože yes. jakoby, hele, já, takhle, já dlouhodobě říkám, že je extrémní overhype celý Rashford a celá jeho kariéra, jo. Že prostě, pro mě to prostě není jako top fotbalista a minulý rok měl samozřejmě dobrý, ale má dlouhodobě nevyrovnaný výkony a mimochodem, jako stačí ti statistika, že Kámočům, dám ti otázku, jo. Z devíti sezón, jo, kdy Rashford hraje profesionální fotbal, v kolika sezónách si myslíš, že měl víc gólů než Callum Wilson? Tady mimochodem momentálně útočník Newcastle, který dlouhodobě hrál v Bormutu a pak hrál ještě někde, teď nevím kde, ale prostě bojoval často o sestup a hrál v týmech, který prostě se pohybou v druhé polovině tabulky. V Liga, tak Jo, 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 vliza, vliza, čistě, no. Tak Wilson je útočník, který tam má, kdysi si v Bormuse se nějaké ty výstřely tam ještě s Joshua Kingom dávali, že na preskočku raz, z druhý. Uh -huh. Ale má tam i nějakou jednu brutálnu sezónu, ale Wilson byl záruka takých 12 gólov v Premier League, by som povedal. Také, a a byl si... prakticky půl roku zraněný. Ano, rok. tak z devětích sezón třikrát dal Rashford viacej. Jo, takže třikrát Rashford a šestkrát Wilson, jo? Myslím si. Mm -hmm. finální rozhodnutí. Jo. Jo, no, tak ho překonal v jedné sezóně Rashford. V devíti. V té minulé. Uh, nevím, jaký to bylo, ale asi jo, asi jo. Fyf. V devíti z devíti let Kalum kam on naprosto vole, a to jenom připomínám. Já jsem to viděl, mě, na mě to vyskočilo uh, výstřižek z jednoho anglického podcastu, tohle. Přímo tenhle jako TikTok, kde tam ještě říkali, že ten týpek, který bere 350 tisíc týdně a za 9 let byl jednou lepší, než naprosto průměrný anglický útočník, který hraje většinu své kariéry v druhé polovině tabulky. Prostě, no, dobrý útočník, povedzme. No jasně, ale do, no, dobrý, dobrý útočník. útočník, který hraje většinu kariéry v druhé polovině mm. tabulky. Většinu kariéry, to je fakt. Jo. to je jo. jako neuvěřitelný. A toho, to, je prostě, to jsou jako fakta uh, prostě Rashforda. A pro mě pro mě prostě. A i tak jsem samozřejmě očekával víc než letos, protože letos je šílený za mě. Jakože nejenom to, že absolutně ne, nedokáže jako dát góly, anebo absolutně ne, že dát góly, absolutně udělat jako cokoliv pozitivního v ofenzivní třetině, tak to ještě má úplně v píči do zádu. A pro mě je to jako absolutně neuvěřitelný. Já nechápu, jak tady s těma výkonama může neustále nastupovat. Pro mě je to šokující, neuvěřitelný a absolutně tomu nerozumím. Jakože kdyby Víš, že u Antonyho si ještě můžu říct, že on aspoň běhá a aspoň se snaží. Jo, mm -hmm. Sice je úplně k hovnu, jo? úplně, neumí nic, ale aspoň se snaží. Ale Rashford, ten má určitě víc talentu než Antony, abych ho zase nepodceňoval, ale vůbec o to nezajímá. Mm -hmm. A pro mě je jako, že absolutní skandál a tahle statistika s tím Wilsonem, to klidně vystřihně na TikTok, až budeš pak dělat. Mm -hmm tak to, tak to nějak jenom střihni, ať to není asi tak dlouhý, ale jakože to klidně vystřihni, že to je jakože fakt šokující a nemyslím si, že to, že to spoustu lidí jako ani nebude vědět. No. To je pravda. Ale víš, že je to tak jako, takový jako reality check totální. No jasné. Jakože, ale velký reality check, že to není o tom, že letošní sezóna by se mu nepovedla, ale za devět sezon proti týpkovi, který je půlku své kariéry zraněný a měl několik těžkých zranění a hraje v týmech z druhé poloviny tabulky. To je crazy prostě. To je, to je, to je, crazy. Crazy. To je crazy. Já tam samozřejmě těž Rashford a to nikoho neprekvapí, Buky to dobře obkecal. Můžeme jít na skokana roka, alebo skokana sezóny v tomto případě. A já jsem dal kola Palmera, který teda skočil z Akadémie City až vlastně dá se povedať skoro na ten úplný pomyselný vrchol fotbalového světa, takže tam asi aj ty luky, mm. jednoznačné meno. Jednoznačně, tam absolutně to zničil, jakože překvapil všechny a fantasticky. My jsme se o něm bavili, takže prostě dělo. Yes. Fantazie. Dělo, dělo. Tak můžeme jít na největší překvapení sezóny. Mhm. Mm tam si myslím, že taky budem podobný. Pravděpodobně. OK. Nebo tak máš tam útočníka z Premier League? Je, to jasné. No. Ale dobré, tak můžeme to, můžem to změnit, uh, ty máš, předpokládám, uh, povedz. <laughs> Solankeho. Yes. tak já to môžem zmeniť na Oliho Vodkinca, ktorý sice vysoký level futbalistu, to nie je, že jedna sezóna, ale teraz fakt patrí k nejproduktivnějším hráčom celého sveta, tak dám Vodkinca. Jo, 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 A no jasný. Ja tam mám, já tam mám Solankého, to je to je persin 80 milionový útočník. Přesně, 80 milionů. Teď kdyby někam šel, kámo, já úplně vidím, jako čeho koupí za 80 let, já chcípnu úplně. To by bylo, kámo, největší dílo, kdyby ho Chelsea kopal za 80. Yes. No a nebo se, se, se jim smějeme a pak ho my, vole. Tak to bych úplně se posral, ty vole. Si představ, že přijde Solankyho třeba za 70-80 milionů. Já bych zešílel, kámo. Tak keby dával goly, tak mi to nevadilo. no jasně, ale tak ty věříš tomu, že ty góly bude dávat? Za mě to prostě ústřel úplně, že to, to jako nebude pakovat. Tak jakože přišel nový manažer do Bormusu, se a asi mu to sedí, tak... Ale... Jako nechcel bych se ho... Jako nechcel bych se ho, samozřejmě. Absolutně jako ne. Yes. Absolutně ne. Hele, takhle, pokud to potvrdí další rok, můžeme se bavit o něčem a s tým bych ho nechtěl, ale pocením to. Yes. Nic. Ale i, i teď určitě za mě jako skokán roku, nebo teda, sorry, největší překvapení, a takže libový Solanke, no. Libový Solanke. Najhorší prestup, jak do Saudské Arábie, Neymar, 90 milionů, plat 200 a Borec odohral dva zápasy. Zranil se a nie také, že zranil se a je to smutné, ale zranil se to a nikoho to neprekvapí. Albo asi na ne to neprekvapilo, <laughs> že se zranil. Takže... A vele, Sám... nikdo neřeší, tak každý mu jedno, že jo. Já vím, ale proste keď se na to podrieš čistou z pohľadu toho, že aké očekávání, očakávania, čo do něho vložili, koľko do něho investovali, koľko mu platia, tak vy to príde jako totálny fail z strany. Jo, ale... Jako jo, jo, jo. Já, já tam mám mounta. Yeah. No, který prostě přicházel za velký prachy. Uh, ode mě i velký očekávání. A absolutně se nechytil, jako... Když hrál, tak byl jako nejhorší na hřišti. A to ještě většinu sezóny ani nehrál. <laughs> mm, to je Takže pravda. Takže pro mě jako mount, jako to je Fakt hrozný, jakože, no. A to, jak jsme na začátku sezóny že hodnotili, že Mount versus Havertz, tak to Havertz ho úplně strčil do kapsy. Tak samozřejmě, prešťal, no slova. Sam, samozřejmě hraje ve fungujícím týmu a je jasný, že Mount by byl mnohonásobně lepší v Arsenalu než je v United, ale to na tom jako ve finální vlastně prostě nemění. Ta realita je taková, že nehraje v Arsenalu, hraje v United a, a to je jako velký špatný, no, ten Mount. Souhlasím, mm -hmm. hm. no. Môžeme jít na další, ja to musím naskrulovat, lebo som si to preskruloval. Nejlepší nákup tam je. No, tak tu je mien hrozně veľa. Ja už som spomínal práve napríklad teda uh, toho Girasiho za 9. Mm -hmm. Hej, nájdeme strašne veľa, by som povedal, dobrých nákupov. My tu máme na Discorde taku, že celkom dajer komunitu, ako dajer za 2 milióny pri tých výkonoch, ktoré predvádza tiež výborný nákup. No jasne. No. Ale vyberte koho chcete. Ja som si napísal Kola Palmera. Jo, Ale ja to je asi mám... len preto, že prostě mě prekvapil, stal velké peniaze, ale ještě to prevyšuje tu cenovku. Ale tu je XY futbalistou, slabší Já hráči, uh, hráči, kteří přišli s novým očekáváním, za malé peniaze, strašně vydá hráčů. Mm. Já mám ja, ja tam, ja tam mám taky Palmr, ale vlastně těch hráčů je tam tak moc, že mohl by tam být Belly, mohl by tam být Grassy, mohl by tam být Grimaldo, fakt spoustu yes. hráčů. Jasné, určitě, takže to fakt prostě najdeme fakt. Hostování toho Sávia v Žironě, hej, stroje, neuvěřitelné. kráso. Hej, to, je, nebol to prestup, ale i tak. Jo, jinak zachytil si to, to je úplně jako off-topic celý tohle, ale český trenér vyhrál Indickou ligu, teďka si nevím, jak se jmenuje, ale český trenér ty, vyhrál ale... Indickou ligu, ale co je podstatný, tak ten tým, nevím teďka, jak se jmenuje, ale je to tým, který je v City Football Group. Oké. Okay a ten český manažer jejich předtím dělal asistenta v australské lize. V tom Melbourne? Uh, jo, který je taky ze City Football Group, jo? Yes. Takže, mm. takže zajímavý, že, že, český trenér, to je teď mě se že jméno, a se omlouvám, ale, ale, takhle jenom, jak jsme se vlastně bavili o tom Sáviovi a, a Trojes a Žirona, že to je oboje City Football Group, tak, že, že, takhle trenér, český trenér vlastně je taky v City Football Group a teďka vyhrál Indickou ligu, no, takže to je taká zajímavost. Uf, vole, Indická liga, tak to je dobrá exotika. No a jakože tak normálně by mě to nezajímalo, jakože pokud by to nebyl Čech a pokud by ten tým nebyl v City Football Group, víš, jakože, že kdyby, kdyby ten tým vlastně nebyl v City Football Group, tak to ani není zajímavý, ale tím, že tam je, tak, tak mě to vlastně zajímá, no. Mhm, no jasné, no jasné. Takže uh, tak, je to bude traja... náhrada za pepka. Yes. Pojďme, top 3 nehorších hráči. a se znamená víc, že v kolkých se teda zhodněme. Začínám já. Ja. Myslím, minimálně ve dvou určitě. Anthony, Rashford a třetího mám Mudrika. Já mám Anthony, Rashford, Mount. Ty, tak si šel, budeš čisto United, hej. <laughs> tak jako, jako, tak mě nenapadl někdo, tak jako Anthony a Rashford, ty, ty nemají konkurence jako. Yes, je, tam musí být. Ty tam musí být, že to je neuvěřitelné. Jako Antony má 1-0. Jedna, nula. Jeden gol, <laughs> nula asistencí prostě v lize. To je neuvěřitelný. Yes. Za celý rok a to hraje tři čtvrtě sezony v základu. Mm. A potom tam byl kdo? Uh, Rushford, tak to je úplně šílený, že jo? Jako ten z jeho prácí pro tým by, by prostě nehrál ani, ani prostě v nějakým důchodcovském týmu. A pak je tam Mount, který jako byl taky úplně šílený. Jakože buď, buď byl zraněný a nehrál, nebo když hrál, byl nejhorší. No? Takže jakoby... souhlasím, že Mudrik mohl být lepší, ale, ale ty vole, jako... nevím, no, jakože za, za, mě v čem byl Mount lepší než Mudrik. Mm. No Ještě, jasné. Pošel? Jako moudryk, uh, Mount, když hrál, tak byl příšerný. No. Asi tak, no. Nejlepší talent do 20 rokov vrátaně tak to je velmi jednoduché. A Bellingham má 20 rokov. je to tak. Kolik je vůbec Takže <laughs> dáva... 22? Mm -hmm. Mm -hmm. Ale za ně Bellingham. taky tak tam, tam mám Bellingham. No, tam no, dá, si transfer market hráče 20 rokov a vyskočí tam Bellingham, tak si je trošku překvapený. <laughs> Ale tím pádem to využije, když dáte ho do ceny. <laughs> Najlepší hráči na 35 rokov. Já ja tam mám víťaza, kolkej, u 8 zlaté lopty, Leo Messi. jo, já tady mám Ronska, no. ale tak já mám Messiho, lebo osma zlatá lopta se blíží. 8 zlatá lopta cením. Ale, ale ne, já tady, jakože za mě teda určitě jako Roncek má poslední rok a... hodně lepší než Messi. Kámo, tak to jako absolutně nemůžu o tom diskutovat, i ten borec má 50 gólů snad, ty vole. Messi, Messi má 11 pust. Kto... tak ti pojďme. Kdo vyhrál tejto sezóně zlatou loptu? Aha, Aha. Uh, ještě jednou. Kdo vyhrál v této sezóně zlatou loptu? No, <laughs> uh, to je argument, ty <laughs> Tak ho otočíme nejlepšího hráče na 35 rokov v této sezóně. No jasně, A ale on... on, to vyhrál Mesi. za tu minulou sezónu, ne za tu level. No, ale kdo vyhrál v této sezóně? <laughs> Dostal v této levelu, nedostal? Ne. Ne, <laughs> já mám, jestli ho. Prostě ničí tam, já, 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 Ronaldo, to je, jako, že to je prostě jako, to je, jak hraje Já jak jsem zabral tu cenu rádii, trošku s humorem, ten... já ja se přiznám. No a já, já, prostě chtěl tam mít Ronalda, že? No, Ronalda. Takže, prostě Roncek Jině, je bůh, ale to je neuvěle. Ale ne kamo, jako reálně je to fakt crazy, že jo, že on furt tam sype góly. Není? Jako sype. Jako sype. Jak, kámo, jako sype. No, sype. tak jako, jako šlo tam hodně hráčů a kámo, on furt má ty teď jsem viděl zase to tam sdíl Fabricio, kolik už má golů, to je úplně šílený, Já chápu, že je to Soudská Arábie, jo, ale... No, právě si tam dává góly někde, prostě na Ne, já vím, ale na půšti. kámo, on to tam na Ale dál tam nějakých 50 či kolko, myslím, že patří k nejproduktivnějším hráčům na světě v rámci této sezóny. Tady to má, kámo. Kámo, tuhle sezonu 52 zápasů, 52 gólů. No, jasný. A k tomu ještě 14 asistencí. Má kámo prostě 66. To, to je prostě šílený, že jo? V téhle hmm. sezóně má 66 uh, jako podílů na góly. Jasně, je to, je to Saudská Arábie, není to prostě Evropa, takže nebudete samozřejmě bojovat o zlatý míč. Ale, ale je to obdivuhodný, když se, když se podíváš, víš, jakože <laughs> na ty ostatní hráče, kteří tam šli, tak, tak, to je prostě jako obří, že jo? No, Tako je to obrvě, Samozřejmě, samozřejmě. Já ale ostávám prý Jo, jsi magor, <laughs> uh, No a pojďme teraz nějakou vykrystalizovat těch nejlepších hráčů. Tak já začínám teda nejlepším brankářem. a už jsem to načrtol, v, myslím, v rozkecáno minulý týždeň. Já jsem zvolil Gigiho Donarumu. Fakt byl dobrý. Neuvěřitelné, uh... fakt Donaruma na já to mám Alisona. Mm. Jako, to je klasika. Jakože nebyl nikdo, u koho bych si řekl, nikdo byl libovej. Yes. Že byl úplně, že úplnej, že rozdíl od ostatních, tak jsem nikdo nedal. kurto a zraněný, kurto a zraněný, terštegen zraněný, Alison byl zraněný, Ederson nechítal, tak do... Chápeš, že prostě... No, souhlas, a, a Ederson mm. byl taky zraněný nějakou dobu. Takže, takže já, tam, já tam dal prostě to Alisona, protože... Když chytal, tak byl výborný, No, asimu. a, do Donaru tam kámo nebudu dávat, protože já jsem ho neviděl celý rok, jak chytal ve Francii, jsem nevím. Hmm. To a, a, viděl jsem ho prostě v lize mistrů a, a prostě tam je full kruk ty vole sotva vystřelí, nebo ne, že sotva vystřelí, jako byla dobrá střela, ale kámo, necháš si dát gol na přední tyč, prostě jsem Já vím, mistrů, ale se každý dostal prostě nějaký jako... gol. Ne, já neříkám, že, že, jako ne, ale není to za mě, není, není to tak, že bych se pouštěl do nějaký obří kritiky, ale zároveň tady z ní nechci ani dělat nejlepšího golmana za tu sezonu, prostě no, tak. Najlepší mm -hmm. Nejlepší obránce, či už krajný, alebo stoper, tak uh, já Než jsem zv... jo, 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 já jsem zvolil Grimalda. Uh, já tam mám někoho jiného, ale neviděl jsem, že můžu dát krajního. No tak většinou tak je nejlepší obránce celkovo, já mm. jsem vlastně jsem jako... původně napisaneho Fandajka jsem dával a mm. potom si povedal, že tam Grimalda, že prostě ale ten Jako Fandajk je, je za mě jako úplně mimo teda, jakože, ale absolutně mimo, jakož nejlepší obránce, já tam já mám jakoby salibu, ale, mm. ale to je kvůli tomu, že jsem myslel, že bereme stopery, jinak kdybychom brali krajní beky, tak dám taky Grimalda. No. A Fandajk je, že to má dobrou sezónu. Kámo, za mě jako... Velmi dobrou sezónu, nic tam stopera. Čo za, mě, za mě za jako ni, nic special, no. Jako za mě, nevím, jako za mě Van Dijk tam měl dost zápasů, který byly prostě mimo. Takže jako neříkám, že měl nějakou tragickou, ale určitě bych neřekl, že, že to bylo něco, že bych ho vyzdvihoval tenhle rok Van Dijk a nějak extrémně teda. Hmm. Nevím, třeba okay. se pletu a fanoušci Liverpoolu řeknou něco jiného, ale, ale mě přijde, že byl dobrý. Někto pově, že Saliba, co prvilo proti Bayernu víš. Mm -hmm, no, a mm -hmm. už jako ale já ja mám Salibu, priznám se, sa, v top dvojke. <laughs> Ako, no, jako ťažko najít no. dvou najlepších stoperov suverénných. Bastoni byl dobrý Winteri, no. hej, ale ťažko najít tak suverénných dvou, mm -hmm, že by mm -hmm. dominovali. Já Je... ja mám Fanda jak Saliba, najlepší jo, jako sa Já tam mám jednoho, který bude extrémně velký překvapení na tom stoperovi. Rudiger, už vidím, jak to bude Rudiger. Ne, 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 ne. ale, ale za mě jako obránce, který jako nemá vůbec tak velký jméno, ale za mě odehrál jakože fantastickou sezónu. Ty vole, tak to půjde. No, uvidíš, dostaneme se tam. Ale jakože absolutně bys to tam nečekal. Ne, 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 pojďme dál, pojďme dál, co potom dostaneme. Okay. Nejlepší záložník? Uh, Rodri. Dává smysl, já tady mám Bellingham, ano? Ale Rodri mm. úplně v pohodě jako dává smysl. Jakože já jsem dodat Rodriho čísla, aby vám všetkým odbilo dekel, Rodri v této sezóne má z pozície de defenzívneho záložníka a to nekope štandardky 8 plus 14. Ty píčo, má 14 asistencií 14 asistencií a 8 golů. já ja jsem si to úplně náhodou dohledal, lebo já ja jsem si uh -huh. to robil do videa a si vravím, že koľko má Rodri gólov, lebo uh -huh. věděl jsem, že má okolo 6-7. Otvorím jo, jo, jo. a mi úplně dekel odbilo, že on má 8 plus 14. Tak to je crazy. no. To je crazy to je crazy. Já jsem Rodriho. Bellingham samozřejmě nejlepší jedenáctky moje taktěž dá rozmysl. No no. uh, kluku, hele, můžeme tady dát střih? Jo. Uh, ty vole, bude muset trochu zrychlit, protože už je 0.05 a jsme v jenom v té polovině, ty vole. No, To Tady mega to, dlouho. Jo. Uh, jo, jenom to říkám, skrz to. Dobrý, tak jo, pokračuju, jo? Jo. Nejlepší Nelepší... krídelní... oh. Oh, pff, Tak si pojď ty. Uh, pff, Nejlepší krydělník. Nejlepší křídelník... Velmi náročné. Uh, dám na Mbappého. OK, já tam mám Vinyho, který, který prostě za, za mě i, i to, jak dokáže vyhrát těch velkých zápasech. Jo, to je dobrá věc, no. To je pro, pro, mě to prostě Viny, no. Který, který fakt fantastický, jakože Lidsky to asi není jako týpek, který by svoje mu dával tady doktoráty čestnosti, ale fotbalista mm. je to fantastický. Souhlasím. Mm. A nejlepší útočník? Já mám Harryho. Mm. Já mám Bapého. OK. okay. Já jsem vlastně původně Bapého na hrotě a mm. potom si povedal a ho na krydlo a vydrbem s tebou. <laughs> <laughs> Takže... ne, já, já, Beliho, no tam Teda Beliho. Ide na zostavu a uh -huh. ta moja vyzerá takto, takže Donaruma, logicky, Frimpong Saliba Grimaldo, Nepozerám na pozici wingbackov ani vůbec nič, prostě tak toto to je. Chybí ti jeden stoper. Frimpong Saliba Fandaj Grimaldo Jo, já jsem neslyšel to Fandajka, no. Uh -huh. Rodri Bellingham Wirtz a potom mám Bape Kane a právě krydlo byl problém, nakonec jsem zvolil Fodena, místo Palmera. Ok, ok, ok. Uh, já mám nejlepší sestavu Alison, Frimpong, Saliba, to překvapení je Ake, uh, mm -hmm. Grimaldo. Uh, praktická sestava je prakticky stejná, jenom uh, mám tam uh, místo Kejna, tam nebo takhle prostě ta ofenzíva uh, Mbappé, Vinny Palmer. Mm -hmm. Takže tam, Že nemáš tam je Kejna. to. Ne, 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 nemám tam Kejna, no. Mm -hmm. A. No a potom jediný rozdíl je Ake a Van Dijk. A, a Ake byl to, to překvapení, víš to, hráči, který tam vůbec nečekáš, ale za mě jako prostě odehrál jako fakt výbornou sezónu. A no a fakt hráč, na kterého se jako můžeš extrémně spolehnout a, a no furt zdravej, takže, takže, takže tak, no, takže pro proto mm -hmm. Ake. Jeden nejhorší zostavu, tak to bylo velmi, nejhorší tu, zostava pro nás tu, znamená, že tu já nemám, jo, takže, takže tam půjdeš jenom ty. Yes, ja, zostava, a som teda podle mňa, Trefford, Brankar Barnley, Davis, obrovské sklamanie, ľavý back z Bayernu, Upamecano, Diaz, obrovské sklamanie, pravý back Di Lorenzo, stred zálohy Amrabat Romeu, Velký kúzelníci, Rashford, Anthony Mudrik a na hrote kolo To je moja najhoršia zostava. Mm -hmm. Dává smysl, asi bych se s tím stotožnil. No a keby si mal vybrať nejlepšího hráča, tak komu Jakýho? by si to dal? Celej sezóny. Uh, asi mm, nedokážu to říct dokud neskončí celá okay. Čela sezona. Primárně v finále momentu. Gymnastru. Samozřejmě k dnešnému momentu. Já se přiznám, já jsem na vážkách mezi. já se přiznám, asi Rodry. Je nevím, že vyhrá tu loptu alebo něco, ale fakt je obdivuhodný v této sezóně. No je, kdyby, to, kdyby to dostal to, Rodry tak bych se nezlobil. Ve hře určitě bude Bellingham. To je jasné asi. Mbappé. A to, tam asi můžeme končit. A za mě by tam potenciálně mohl být i... Neříkám, že to má vyhrát, ale myslím si, že by v top 5 se měl být Palmer. Ale víme, Liga majstro, majstrovstvá Evropy. No jasný, to ještě jasně ale, ale, myslím si, že v top 5 se by měl být. Yes, souhlasím. Asi ano, asi ano. Výborná sezona. Mm -hmm. Dobře, jdeme mi teraz už na ty naše FN ceny, no a vidíme se při dalším podcaste další týden. Yes. Čaute. Ahoj, ahoj.